Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, milí diváci. Já vás vítám jménem týdeníku Ekonom na dnešní diskuzi, která se bude zabývat tématem skrývajícím se pod poněkud kryptickou zkratkou BIM, Building Information Modeling, neboli informační modelování staveb, což je v podstatě proces vytváření, užití a správy dat o stavbě během jejího celého životního cyklu. A o tom, co všechno tenhle nový způsob práce znamená pro české stavebnictví, architekturu, celou ekonomiku, o tom si budu povídat s třemi milými hosty. Dobrý den, s paní Janou Gottwaldovou, BIM manažerkou dopravoprojektu Brno. Dobrý den. Dobrý den. Panem Michalem Šobrem, BIM manažerem ve společnosti Prodin. Dobrý den i vám. A konečně panem Michalem Faltejskem, jednatelem ve společnosti Smart Urbido a také BIM manažerem z Vysoké školy báňské při Technické univerzitě Ostravy. Dobrý den. Dobrý den. Možná na začátek zkuste vysvětlit, co to vlastně je a jaké jsou přínosy téhle metody digitalizace ve stavební BIM. Tak, jestli teda otázka na mě, tak jedná se v podstatě o, řekněme, změnu, inovativní změnu v myšlení, jak přistupovat k samotnému projektu. Jedná se v podstatě o změnu už od samotného počátku toho plánování té stavby a plánování toho projektu jako takového, až do v podstatě jeho užívání a potom následné rekonstrukce. To znamená, musí to postihovat a postihuje to celý životní cyklus té stavby. Jedná se v podstatě o, řekněme, inovativní krok. Když si představíte, že v nedávné době jsme přecházeli z rýsovacího prkna do AutoCADu nebo jiného softwaru, tak teď vlastně to je obdobný vlastně, řekněme, takový velký krok do neznáma. A když si přečtete jakoukoliv příručku, tak první, co vlastně tam je vidět za plusy, které to má, je samozřejmě zpřehlednění komunikace, eliminace, řekněme, různých nadbytečných finančních nákladů, které vznikají chybovostí toho projektu. V každém projektu je samozřejmě chyba, to samozřejmě určitě ano. Ale tím, že vlastně to zpracováváte v nějakém BIMovském režimu, tak v podstatě ten projekt povyšujete na trošku jinší úroveň a to, co doposud znáte, to, co doposud používáte, jenom trošku jiným způsobem aplikujete. To zní skvěle a mě by zajímalo, jak rozšířené je vlastně používání téhleté metody v Česku, pane Šobre. Začíná být pomalu rozšířenější a rozšířenější. V podstatě záleží to v tuhletu chvíli hlavně na vůli těch zadavatelů, těch zákazníků a záleží to i na jejich motivaci. Protože, jak říkala paní Gottwaldová, tak v podstatě primární motivace je udržovat aktuální a správný data po celý životní cyklus té stavby, což taková motivace úplně vždycky není. V tuhletu chvíli ta motivace v současné době, aspoň tak, jak se s tím setkáváme u nás, je dominantní v tom, že prostě si chtějí vyzkoušet BIM. Jo, ale jako taky to funguje, myslím, že to je pořád jako opodstatněný důvod, proč ten model používat, proto, aby ta organizace měla nějakou možnost se s tím zžít a pracovat s tím modelem. Co jsou podle vás největší brzdy dalšího rozvoje používání toho modelu v Česku, pane Faltejsku? Je to člověk. Jsou to lidé, protože je to něco, co už kolem nás je. V zahraničí to funguje mnohem rozšířeněji. Ty nástroje k tomu už existují, ty principy k tomu existují, metody k tomu existují. U některých lidí i ta vůle a ta chuť něco takového dělat, ale pořád tou největší brzdou jsou právě ti lidé, kteří mají tu nechuť a kteří nechtějí přistoupit na tuhletu změnu, řekněme, nějakou, nebo vývoj, evoluci. Takže pořád to jsou lidé, ale samozřejmě nic není dokonalé, takže i když k tomu existuje spousta podpůrných softwarů, a není to jenom software samozřejmě, BIM, a spoustu dalších podporných nástrojů a metodik, tak i ty samozřejmě mají pořád své chyby a je potřeba je vyladit a je potřeba to správně nastavit, ale pořád se musí začít u toho člověka, který samozřejmě musí na tu hru přistoupit. A harmonogram vládní koncepce zavádění téhleté metody BIM do veřejné správy počítal původně se zaváděním povinnosti využívat tuhletu metodu u těch veřejných stavebních zakázek nadlimitních s cenou výši než 150 milionů korun od července 2023. Teď se to znovu, jestli se nemýlím, posunulo. Co je důvodem? Proč státní správa na to není stále připravena? Těch důvodů tam bude celá řada. Já si myslím, že důvod byl i ten,
jakým způsobem vůbec vznikala nějaký ten věcný záměr toho zákona, jakým způsobem byl projednaný, jak moc s tím byly stotožněny všechny ty strany, které tam do toho vstupovaly, protože to připomínkové řízení běželo v podstatě rok, nebo respektive sběr připomínek byl poměrně rychlý, ale vypořádání těch připomínek trvalo, myslím, od května 2022. A s tím si myslím, že potom to zpoždění souvisí, ale já bych tady chtěl říct jako spíš takovou věc, že všichni tady voláme po zákoně o BIM, o nějaký mandátní povinnosti používat BIM, ale nějak trošku už jako postrádám tu dobrovolnost vlastně chtít mít jenom skvělý data, že jo? Takže spíš bych jako tlačil tu motivaci na tu pozitivní rovinu, než na tu restriktivní danou legislativou. A ta ochota z vaší zkušenosti třeba mezi soukromými firmami používat tuhletu metodu je velká? Jak jde. Záleží na jejich jako kapacitách, na jejich znalosti a tak dále. A využívá se vlastně jako potenciál téhleté metody, nebo si spíš ty firmy myslí, že stačí jako pořídit software a tím je to vyřešené? Do jisté míry jo, ale tak, jak vlastně paní Gottwaldová říkala, tak správně by ten BIM měl být přes celý ten životní cyklus té stavby, to znamená od nějaké myšlenky, projekt, realizaci té stavby až po to užívání a nějaké další následné rekonstrukce nebo likvidaci. A spousta těch projektů končí tou realizací a pak se to v úzovkách strčí do šuplíku a ten potenciál, který vznikl v průběhu toho projektu a realizace, tak vlastně se v tu chvíli utlumí a úplně skončí. A takových zakázek je spousta. Ono samozřejmě ten potenciál se dá využít i v tom projektu, i v té realizaci, ale to nejlepší využití toho BIMu by mělo být po celou tu dobu té životnosti stavby od A až po Z. Můžeme si říct nějaký konkrétní příklad? Já vím, že to je samozřejmě složité téma, ale v čem jsou ty největší výhody, když tuhle metodu správně zavedete? Já bych řekla, že v tuto chvíli asi co nejvíc očividné, tak je vlastně realizace stavby. Když si představíte, že máte stavbu mostu, silnice nebo i obyčejnou budovu, máte ten projekt ideálně třeba ve 3D, anebo má k sobě informace, nemyslím jenom technickou správu, ale má nějakou databázi informací, kde bude jaký vypínač a tak dále. A tohle všechno, ta databáze se dá využít jak pro tu stavbu, tak potom samozřejmě pro tu samotnou správu té dané stavby. Tak na té stavbě ten daný projektant nebo dozor, stavby vedoucí je schopen využívat takový model ve 3D, když má sebou tablet. Samozřejmě má to sebou nároky na určitou vybavenost té stavby, na tady toto zařízení, ale má sebou tablet, může jednotlivým dělníkům ukázat, jak výkres vypadá, jak tam bude, nebo když je změna, dá vědět do kanceláře, oni okamžitě změnu udělají, aktualizují to v nějakém virtuálním prostředí. Nic se neposílá na stavbu fyzicky, vytištěné, není to potřeba, nebo naopak, když to ještě vyšleme do vyššího extrému, použití rozšířené reality. Sem nějaký, řekněme, TZB nebo vzduchotechnika, cokoliv vás napadne, síťař, nebo když se dělá třeba kanalizace na stavbě. Chci se podívat, zkontrolovat, jestli je tam uložené to, co tam má být, nebo dát si představu, jestli je to navržené tak, jak bych chtěla. Mohu mít v dané místnosti, když je prázdná, nebo na dané stavbě, kde nic není. Čistě jenom QR kód, který se váže vlastně k té rozšířené realitě, k tomu 3D modelu. Načtu si jej pomocí tabletu speciální aplikace, zjeví se mi celý ten model ve 3D a já mohu třeba kontrolorům nebo investorovi ukázat, tady ve výhledu bude stát most, dívejte, bude vypadat tímto způsobem, nebo tady bude tohle vedení trubní, tady bude osazená vana. A tím způsobem v podstatě, kdyby ten projekt přiblížit tomu investorovi, už jenom v případě návrhu, nebo naopak zjistit třeba nějaké kolize, že tam jsou navržené nějaké, řekněme, stávající vedení a mě to tam koliduje, nebylo to třeba zaměřeno. Takže dokáže to v podstatě nějakým způsobem eliminovat ty krizová místa a pomoci to, řekněme, dopředu vycítit, kde by mohl být potenciálně problém a nemít z toho vlastně více náklady. Jsou třeba nějaké studie nebo zahraniční příklady, kde předpokládám, že to je rozvinutější tahle metoda, kolik se dá ušetřit díky zavedení téhleté metody na lidské práci, na nákladech, nebo to je těžké učit? Jsou studie, ale liší se to jako většinou, co jsou studie, tak jsou hodně na pozemácké věci, budovy. A pokud já jako dopravák bych se píděla po nějaké dopravácké, tak je to jako rozdílné pro dálniční typ komunikace, pro polní cestu, kde samozřejmě by se asi BIM úplně nevyužíval, pro mostní konstrukce. Takže
jako nějaké procento by se asi dalo, řekněme, vyčíslit, ale je to projekt od projektu diametrálně odlišné. Máte stejnou zkušenost? Stejnou, ale pořád si myslím, že to ještě jako přijde, protože ta největší úspora toho se předpokládá, nebo řekl bych, že by se dala vyčíslit právě při tom užívání, při tom provozu, při té nejdelší části té stavby, toho života té stavby. A na to je ještě brzo, protože ty projekty v tom užívání stále ještě nejsou, nebo když tak to se začínají teďka aktuálně a až za nějakých pár let budeme schopni z toho získat nějaká relevantní data, kolik vlastně ta metoda ušetřila. Když jste se ptal na ty výhody, tak právě při tom užívání to je jedna z těch obrovských výhod pro ten facility management, pro správu a provoz budov, tak je ta datová základna. To, že máte vlastně skutečný reálný pasport, obraz té dané budovy pro tu správu se všemi informacemi, kdy má být jaká revize, jaká tam jsou zařízení, jaké tam je technologie. Tyhle ty všechny věci potřebuje ten správce té dané budovy k tomu, aby ten chod mohl být šetrný, ekonomicky, energeticky, aby mohl být vlastně správně nastavený do toho budoucna a tomu ten BIM může dát ten podklad správný. Jsme se bavili o tom, že v zahraničí je ten model používaný, je nějaká země, kde bychom se mohli inspirovat, která je opravdu v tomto ohledu nejdál. Jsou to určitě země Skandinávie, jsou to země Beneluxu, to jsou země, které v podstatě v uvozovkách tu povinnost BIMu zaváděli už třeba v roce 2007, 2010, takže spoustu řadu let zpátky. Zajímavý příklad třeba z Norska, co jsem se bavil s kolegou. Tam stavební úřady už běžně fungují, že se tam posílá 3D model pro nějakou základní kontrolu. Když tam se člověk zeptá, tak nenutně znají ten pojem BIM, ale ty principy, ty funkční vlastně věci už tam používají a to je to důležité. Vy třeba využíváte BIM u všech vašich projektů nebo jenom u vybraných? Pouze u vybraných. A co rozhoduje? Za prvé rozhoduje investor v tomhle, ale spoustu projektů v podstatě vytváříme s použitím metody BIM z naší vůle, v podstatě pro vzdělávání našeho týmu projektantů a vůbec jako rozvoj naší organizace, protože jsme přišli na to, že aplikace metody BIM a vůbec efektivní správy informací a dat nám způsobuje jako poměrně kvalitní rozvoj toho projekčního týmu a té spolupráce projekční, takže to aplikujeme i z naší vůle, ale většinou rozhoduje rozsah. Jo, paradoxně není to tak, že bychom se zaměřili jenom na velké stavby, ale když potřebuju ze své pozice, řeknu, dovzdělat některé projektanty, tak zvolíme menší stavbu, která je pro ně jednodušší tím svým pojetím. Naopak, když potřebujeme týmovou tvorbu, tak zase musíme zvolit samozřejmě něco většího, na čem dělá víc lidí. Setkáváte se často s odporem vůči BIMu? Chci to dělat po staru, tohle dělat nebudu, nechci se učit nic nového. Ono je to těžké, protože jsou typy zakázek, kde když se řekneme, že se to dá udělat jednodušeji, řekněme po staru, zvlášť v těch nižších stupních projektové dokumentace, tak stejně si myslím, že je důležité ukazovat, že i ten inovativní přístup má smysl a někam se to dá jako dotáhnout. A vždycky se dá udělat, řekněme, takový nějaký překlenovací most, že se dá využít jak ten starý přístup, tak ten nový v rámci té jedné zakázky. To znamená, a to já právě razím u nás ve firmě, že ne všichni jsou v tuto chvíli extrémně naklonění k tomu se někam rychle do toho vrhnout a dělat něco prostě jiným způsobem. To znamená, že pokud je typ zakázky, kde se to dá takhle realizovat, tak necháváme běžet to, co se dá, klasicky ve 3D, nakrmit daty a podobně. A k tomu se může doplnit vlastně ta PDF dokumentace ve 2D, kde jsou různé detaily, které, řekněme, jsou neuměrným detailem, pokud bych je měla kreslit ve 3D, protože to navyšuje samozřejmě finanční zátěž té dané zakázky. Tak se to vytvoří takhle jako tak hybridně a postupem času očekávám, že se od jednoho odpoutáme a zůstane nám už jenom jedna ta forma. Je to mé přání. A to jsem se vlastně chtěl zeptat, protože součástí toho informačního modelování staveb je i to digitální dvojče, vlastně vytváříte digitální dvojče toho projektu a jestli není vlastně často, nebo nemůže být často na škodu, že se tam snažíte narvat co nejvíce dat
abyste měli ten model co nejpřesnější a nakonec vám to zabere tak strašně práce, že... No, já bych rozlišoval grafickou podrobnost a informační podrobnost. Jo, ta grafická podrobnost, tam právě musíme hledat tu rozumnou míru, protože jakákoliv další změna, která by způsobovala v podstatě změnu toho modelu, toho 3D modelu, tak už může být poměrně pracná. Kdežto informační změna a informační podrobnost, to jsou v podstatě jenom zapisované data, takže tam jako, ano, může se stát, že těch dat bude zbytečně moc, ale myslím si, že na to, aby jsme dokázali říct, kde je ta míra, té informační podrobnosti je teď ještě brzo. Takže já spíš teď razím cestu, radši tam těch informací mít o něco víc, než a postupně je separovat třeba, než jich tam mít jako méně a potom jako je tam třeba nějak složitěji doplňovat. Ale právě tu návaznost to má na to, že pokud se rozhodnu to udělat v té vysoké podrobnosti, tak samozřejmě to musím udržovat aktuální a tu náročnost na tu aktualizaci samozřejmě to zvyšuje, protože pokud to nebudu udržovat aktuální, tak ten model nebo ta data ztrácejí vlastně na hodnotě. Když se na ně podívám za rok, za dva a nebudu aktuální, tak vlastně mohu začít od začátku, protože těm datům nemůžu věřit. Do jakých podrobností vlastně se až může jít? Já jsem někde četl, že si tam v podstatě můžete nastavit, jak jsou třeba doplněné toaletní papíry na toaletách. Je to až... Viděl jsem modely, kde byl třeba zakreslený závit, vymodelovaný závit na závitové tyči, na kotvení zábradlí a podobné věci. Ale to už jsou opravdu extrémy. Ty principy se dají uplatnit vlastně ve více různých oborech. Pokud budu vyrábět armatury do nějakých nosníků, tak si to můžu vymodelovat krásně, včetně těch armatur a včetně zámků a taky, jak to tam všechno hezky bude do stavebního modulu, pro to stavební použití už třeba takovouhle podrobnost nepotřebuju, ale opravdu jako vymodelovat lze cokoliv, ale je potřeba správně nastavit tu míru té podrobnosti, aby to dávalo smysl. Co tady všichni jako říkáte, mi vyplývá, že to skutečně není jenom software, to vyžaduje to prostě naprostou změnu jako práce a myšlení. Jak náročné a dlouhé to bývá z vašich osobních zkušeností vlastně přetransformovat organizaci nebo firmu na přechod na BIM? No, začátek byl přesvědčit management. A to vlastně souvisí i s tou vaší předchozí otázkou na ten odpor v rámci té organizace. Ve chvíli, kdy to management organizace vzalo v podstatě za své a řekli, fajn, tohle je správná cesta, kterou chceme jít, tak začal postupně mizet i ten odpor a v podstatě jsme si tam připravili nějaké podhoubí potom pro ten rozvoj. Ale když bych měl časově zavzpomínat, tak metodou BIM jsme se u nás začali zabývat někdy na přelomu roku 2015-2016 a myslím si, že v určitých segmentech naší výroby jsme BIM ready, a v určitých ještě ne. Takže je to poměrně dlouhá cesta. Ale je to hezká cesta. Máte podobnou zkušenost, paní Gottwaldová? No, já mám to štěstí, že u nás management byl rozhodlý, že do toho chce jít a ta změna, řekněme, má v tomto směru tak jako více zelenou. Ale myslím si, že velice na škodu je ten zákon o BIM, který neustále není a spousta firm v podstatě byla jako rozběhlá, vědělo se, že se musí začít, že to bude, blíží se to a pořád se to blíží. Tak jako všichni byli také nastartovaní a čekali, že teda jako musíme honem rychle do toho a najednou prostě se ten zákon o BIM odsunul a i státní správa lehce vzala zpátečku a není tam ten tlak. A spousta firm v podstatě si řekla, tak proč se mám snažit teďkom, když nemusím. Jo? Takže my jsme si řekli, že nebudeme polevovat v tom úsilí, když už jsme něco začali, takže teda se v tom rozběhneme. Ale rozhodně je to běh na dlouhou trať. Není to nastavení, že do týdne nainstaluju něco a někde nastavím nějaké směrnice. Je to v podstatě už od prvopočátku pojmenovávání souborů, kdy ve firmách to je nějakým různým způsobem běží. Je potřeba si udělat vlastně pořádek v těch adresářových strukturách, abyste viděli, co kde máte uložené. Ono to někde jako je, všude vždycky někdo je, někde je něco, ale je potřeba už si nastavit nějaké postupy, aby když to budete chtít nějakým způsobem automatizovat a řekněme, že by to nějakým způsobem mělo být strojově čitelné, takže když se projede nějaká složka, tak vím, že ve složce A najdu to a nevolám projektantovi. Kam zdal tu situačku? Kde je ten podélňák? Jo, to znamená, že je potřeba mít jako čistotu těch dat a opravdu tohle ty procesy od toho začátku trvají opravdu měsíce, někdy třeba i roky.
To si ale říkám, zároveň kdo začne teď, tak bude mít obrovskou konkurenční výhodu, ne? Přece, když to trvá takhle dlouho, je to takhle náročné. Uvědomují si to ty firmy, nebo ne? Některé snad ano. Může to tak být, no, ale pak zase to je o tom, že když přijde něco z vrchu, tak aby právě ti, co už teďka to nějakým způsobem začínají a startují a musí se tím trošku prokousat sami a po svém, tak aby potom z toho vrchu někdo neřekl, ne, nejde se doleva, ale jde se doprava a tím vlastně takový ti první průzkumníci touhletou cestou, tak někdo jim trošku nehodil klacky pod nohy. No. Jasně, rozumím. A zároveň před pár minutami jsme řekli, že je obtížné dopředu určit, kdy, na čem a vlastně ušetříte. Jaké jsou velké finanční náklady se zaváděním BIMu? Kdy se vlastně teoreticky mohou vrátit? Není to taky jedna z brzd, že si lidé říkají, stojí to moc a nevidím tam ten finanční přínos v brzké době? No, já tam ty náklady vidím hlavně v pořizovací ceně softwarových nástrojů v tuhletu chvíli a v tom vynaloženém čase a úsilí. Nicméně ten čas a úsilí vnímám tak, že ten nás někam posouvá, protože prostě hledáme cesty, jak změnit myšlení, jak zvýšit produktivitu práce a tak dále. Takže už jenom třeba debaty interní o tom, co můžeme dělat jinak, mají určitě přínos. Co se týče toho softwaru, já si obecně myslím, že my ty náklady bychom vynaložili stejně, protože my bychom ten software, kdybychom pokračovali dál v klasickém 2D kreslení, tak bychom ten software potřebovali taky tak. Takže ano, jsou tam náklady, rozhodně náklady vznikají při tvorbě toho modelu, ale myslím si, že tím, jak ten tým se vzdělává a nabírá zkušenosti při té tvorbě toho modelu, tak ty náklady zase začnou pomalu klesat. Jo? Prostě ty lidi se to naučí, zažijou si to. Ale nějaký nákladový nárůst tam určitě je, nicméně vyčíslit ho nedovedu v tuhle chvíli. Když jste ještě zmiňovala, že z té státní správy spadl určitý tlak, a z vašich zkušeností, jak dlouho může teoreticky trvat, než na to ta státní správa bude připravená a probíhá třeba nějaká školení pro ty úředníky? Děláte to třeba vy z vlastní iniciativy? Nebo? Teď probíhají. Víme o tom, že vlastně teď se pozornost upřela vlastně na státní správu a probíhá intenzivní v podstatě dovzdělávání nebo osvěta v tom, co se bude dít, jak to má být. To je v podstatě, kdyby nejdřív byli projektanti, teď je státní správa a očekávám, že další stupeň budou správy budov, SÚSky a podobné, protože ti jsou tím koncoví uživatelé a od nich v podstatě by měly vzejít ty základní požadavky, k čemu vlastně ten daný objekt, ta stavba bude užívána. Mělo by to propadnout v podstatě na státní správu, ta by to měla nějakým způsobem ty požadavky zase formovat a říct projektantovi, tohle všechno tam bude ta správa chtít. To znamená, že než nám proběhne tady to celé kolečko až pro tu správu, ten celý životní cyklus stavby, tak vlastně nemáme uzavřený vlastně ten koloběh a neznáme, řekněme, všechny informace, které ten daný uživatel tam bude potřebovat jednak dostat a ten nebude chtít z toho samozřejmě nějakým způsobem vytěžit. To znamená, že já očekávám, že státní správa se teď bude vzdělávat intenzivně, pak se bude nakupovat software, pak se bude vybavovat kanceláře a podobné věci, školit, takže... Jsou už vlastně nějaké veřejné zakázky, které jdou v tom modelu BIM? Já mám pocit, že nedávno snad jedna byla zveřejněna v Třebíči, jestli se nepletu. Těch veřejných zakázek už, které jsou zadávány v BIMu, nebo tento očekávání, aby to bylo v BIMu, tak těch zakázek je už spoustu. I třeba u nás na Vysoké škole báňské, tak máme veřejné zakázky, které jsme požadovali, aby ta stavba byla v BIMu, jak od projektanta, tak od realizace. Chceme to využívat i pro ten facility management, takže těch zakázek v BIMu už je spousta. Ale realizace ještě žádná neproběhla, nebo se pletu? I během realizace spousta těch projektů teda bohužel skončila takzvaně v tom šuplíku, takže se do toho užívání nedostalo. Některé se do toho užívání už dostaly a tam teďka budeme sledovat ta data a vyhodnocovat to v průběhu, abychom dokázali vyčíslit i ty případné přínosy finanční i v té fázi užívání budovy. Jaká je z vašich zkušeností obecně jako úroveň digitalizace stavebnictví v Česku? Já jsem nedávno viděl nějakou studii, analýzu společnosti CEC Research, která teda mapovala názory managementu projektových firm a podle těch názorů se příliš nezlepšuje ta úroveň. Je to tak. Je to tak a ono to souvisí, podle mě to souvisí i s legislativním rámcem a
vůbec s prostředím standardizace českého stavebnictví, kdy to je poměrně jako nepřehledná skupina, ať už mluvím o tom legislativním rámci, kdy já jenom třeba projektovou dokumentaci pro dopravní stavby mi v podstatě na základě jenom stupně té dokumentace řeší 2 různé vyhlášky od 2 různých ministerstev a ta provázanost a nepřehlednost toho legislativního rámce je obrovská. A myslím si, že tohle chtít digitalizovat je jako opravdu velký úkol. Že by se možná mělo začít tím vůbec jako ten systém zjednodušit, zpřehlednit. Dlouhou dobu tady vedeme diskuze, které technické normy jsou závazné, které ne, jaký jejich části jsou závazné, jaký ne. A pokud chci nějakým způsobem digitalizovat stavebnictví v té formě toho stavebního řízení, tak o tomhle musím mít naprosto jasno. Protože pokud začnu vytěžovat informační modely a nebudu vědět, co mám vytěžovat, jaký informace z nich mám získat, jaký budou rozhodující, tak v podstatě nemůžu provést digitalizaci, protože pořád tam bude muset být ten úředník, který si to ručně pročte a na základě jeho uvážení on rozhodne tohle ano, tohle ne. Jak byste vlastně, já vím, že to je obtížná otázka, ale jak byste jednoduše vysvětlili, proč je tedy důležité digitalizovat stavebnictví, kde jsou ty největší výhody? No, aby v tom byl pořádek. Aby v tom byl pořádek, aby v tom byl přehled a aby se ty informace, které jednou někdo o té stavbě někam zapíše, tak aby se daly využít i dál, aby ten člověk, který přijde potom, za týden, za měsíc, za rok, tak aby nemusel začínat od nuly, protože i to samo o sobě zvyšuje více náklady kolem té stavby a to může být jako první bod. Proč? Protože opravdu ta informace se někde vznikne u té stavby a když se zanese do té správné škatulky, do toho správného políčka, v rámci té správné metodiky, tak může ji použít někdo další a ví, že ta informace je správná. A ještě mě napadl jeden z přínosů BIM, a to je možná rozpočtování, ne? Protože zvlášť u těch veřejných zakázek se často setkáváme s tím, že jsou ty finanční náklady podhodnocené a nemusí to být zlý úmysl, může to být prostě jenom nedostatek dat. Nemohl by v tomhletom ohledu BIM pomoct? Svým způsobem ano. Jo, protože v podstatě ve chvíli, kdy mám 3D model a mám ho kvalitní, ten 3D model, tak se můžu blížit tomu digitálnímu dvojčeti. To znamená, že můžu mít poměrně kvalitní a reálný přehled třeba o množství těch hmot, který tam budu potřebovat pro tu realizaci. Nicméně zase tohle naráží zejména teda u dopravních staveb na nějakou předprojektovou přípravu, kdy v podstatě tam stačí nějaký geologický rozmezí, který v rámci geotechnického průzkumu nebo inženýrského geologického průzkumu nezachytím a už mi tam stejně vznikají změny. Takže neviděl bych to jako úplnou spásu, jakože prostě přestanou změny během realizace, ale myslím si, že zejména to využití těch 3D modelů a ta 3D koordinace v tomhletom přínosná je. Už jsem to zmiňoval, ale ještě se přece jenom jednou zeptám. Využíváme dostatečně ten potenciál toho BIMu? Není vlastně na začátku naprosto podstatný vědět, k čemu chci ten BIM využívat, abych těch dat třeba nezbíral zbytečně mnoho, nebo abych nezbíral jako špatná data? Popsal jste to přesně. Je potřeba si stanovit ten cíl, proč ten BIM dělat, aby to nebylo jenom BIM pro BIM a pak právě bych nevěděl, co s tím nakonec vůbec si počít. Takže určitě hrozně důležité stanovit si ty cíle, protože a je to hrozně individuální projekt od projektu. Tak jak tady padlo, i na malých projektech lze zavést metodu BIM, ale jenom třeba v nějaké částečné omezené míře, protože to stačí a komplexní velký BIM v úzovkách by tam nebyl výhodný. Takže je to projekt od projektu a i to využití toho potenciálu BIMu je projekt od projektu a napříč sférami České republiky. No, je to různé. Z vašich zkušeností není to využívání BIMu pro BIM časté a neodratí vlastně potom ty firmy, organizace od dalšího používání, protože nevidí ten přínos? Já tu zkušenost takovou mám, ale když potom se bavím s těmi investory nebo s těmi zadavateli, tak oni mají svůj legitimní zájem se opravdu seznámit s těmi modely. Jo? Nabrat ty zkušenosti. A vlastně principiálně je to to samé, jako když my děláme projektovou dokumentaci dobrovolně v BIMu jenom kvůli nám, tak oni vlastně fungují úplně stejně v tomhle případě.
a jenom budu doufat, že se to bude posouvat dál. Ale co se týče využívání možností BIM nebo celkově informačních modelů, tak si myslím, že jako dostatečně nevyužíváme, protože těch možností je tam celá řada s postupující kapacitou výpočetní techniky, s rozšířenou inteligencí, s umělou inteligencí. Tam opravdu těch způsobů využití může být skoro až nekonečně mnoho, takže to se nám jako bude ukazovat podle mě postupně. A jste BIM manažeři, jaká je vlastně vaše role ve firmě? BIM manažer má v podstatě ten tým podporovat, motivovat, informovat vedení o tom, jak projekty postupují. Je to v podstatě taková chůva, dá se říct, když to přeženu hodně. Ale hodná chůva samozřejmě. Má zjišťovat a mít přehled o novinkách, jaké jsou na trhu ohledně, řekněme, softwaru, co kde se dá využít, jak se posouvá datový standard staveb, jestli se někam posunul, jak se nám mění normy. A postupně tomu týmu chystat v podstatě živnou půdu a různé metody, směrnice, aby je dokázal využít k tomu danému projektu. Aby to nemusel každý projektant prošlapávat sám. A je to práce v podstatě na celý úvazek. Nemyslím si, že by to měl dělat někdo jako hobík někde po odpolední. Je to opravdu to vezme celý den, když se tomu člověk chce plně věnovat. Takže pokud by to třeba tahle povinnost přecházela na HIPy, kteří už, hlavní inženýr projektu, kteří už v tuto chvíli mají dost své práce s vedením stávajících projektů a pokud by se na ně ještě nahrnulo další práce s tím, že by měli řešit nějaké sdílené datové prostředí, jakými daty by daný model měli krmit a schůzky s objednatelem ohledně BIMu a tak dále, tak si myslím, že by to byla příliš velká zátěž. Za mě teda je lepší, když je k tomu vyčleněná kdyby samostatná osoba, která je kdyby nad tím projektem, nemusí znát do detailu vlastně technickou stránku toho projektu, ale spíš jako mentoruje ten tým a fakt hledá, co se má a nemá použít, co je a není relevantní a chystá v podstatě, jakými daty se to bude krmit. Například na ŘSD jsou velmi, řekněme, specifičtí, SŽ taktéž má svá specifika, to znamená, je potřeba to fakt hlídat. A když ten váš příměr chůvy, tak znamená to, že až ten BIM vyroste natolik, že bude zcela běžnou věcí, tak už ta vaše role nebude důležitá, nebo pořád tam musí být ten jeden člověk, který... Měl by tam být, je to v podstatě ta komunikační osoba mezi těmi stranami. A pořád se to vyvíjí, pořád se hledají nové možnosti i softwarově, i metodicky, takže pořád musí být někdo, kdo tam tohle to bude v uvozovkách podporovat tou živnou půdou, no to je nekonečný běh. Kdo tam bude na blízku těm projektantům, když se dostanou do slepé uličky. Z vašich zkušeností, jaké profese se třeba zavádění BIMu brání nejvíc, nejostřeji? Za mě elektro. Co se týká kabelů a elektriky, tak s tím máme největší problém. Proč? Nevím. My jsme měli historicky problém už ty v uvozovkách kabeláře nutit třeba vnímat projekt ve 3D, protože oni prostě byli zvyklí, hlavně u těch liniových staveb, natáhnout si tam čáru a to je náš kabel a vůbec už neřešili nějakou výškovou návaznost, kterou my jsme ale vyřešit potřebovali. Takže já si myslím, že tam to bude ještě běh na delší trať u těchto profesí, protože těch lidí je málo, mají poměrně dost práce, je poměrně těžké vůbec je sehnat jako kooperanty a nevím, jestli je to jenom jako absencí jejich času na to se nějakým způsobem rozvíjet, a nebo i nechutí, protože to nepotřebují v tuhle chvíli, ale je to velký úkol. Mimochodem, a jak je to s BIM na středních a vysokých školách? Učí se už a učí se dobře podle vás? No, učí. Zase je to jako individuální, ať už na těch středních školách nebo na těch vysokých, ale ten BIM už jako prorůstá a musím říct, že z vlastní zkušenosti jako dobře. Zatím je to na většině těch vysokých škol formou jednotlivých předmětů. My teda na Vysoké škole báňské jsme zavedli čerstvě nový studijní program BIM Engineering, který je zaměřený vyloženě na to, aby dostudovaní inženýři byli třeba BIM manažery nebo na těchto podobných pozicích, ale jinak je to poměrně spíš jako vnesené do těch jednotlivých předmětů napříč katedrami, napříč jednotlivými obory, tak aby to povědomí o tom bylo. Napadá mě jedna otázka, která jako vyplývá z toho, o čem si tady povídáme.
že BIM je tedy naprostá změna myšlení a práce. Není to vlastně tak, že když máte při té stavbě chaos a vůbec při projektování, tak a když to digitalizujete, tak vám vznikne jenom jako digitalizovaný chaos, že... To tak je. No. Ve chvíli, kdy mám něco automatizovaného a mám nepořádek ve vstupech, tak budu mít zákonitě nepořádek ve výstupech. To tak jako je. To znamená, ona o tom tady mluvila paní Gottwaldová. V podstatě já už na začátku si musím vytvořit nějaké rámce, nějakou strukturu, pojmenování dat, označování třeba i uživatelů pomocí uživatelských rolí a tak dále. A opravdu je důležité si tenhle pořádek nastavit, protože pokud si ho nenastavím na začátku, tak to stejně budu dohánět jako v nějaký další fázi toho projektu. A je to i k tomu, co jste říkal vy, stanovit si ty cíle, proč ten BIM vlastně dělá, tak čemu ho chci potom na konci užívat. Mnohem z nás se jde vlastně od toho konce zpětně tím uvědomováním, k čemu ho budu potřebovat, takže jak si to mám nastavit, co všechno k tomu budu potřebovat, co všechno mám chtít. A pak se ten chaos dá zmenšit. Takže jinak řečeno, BIM je jenom tak dobrý, jak dobří jsou ti lidé, kteří ho plní daty. Přesně tak. A jsme mluvili o té státní správě, o tom, že je poněkud těžkopádná, pomalá a máte pocit, že ti veřejní zadavatelé jako dostatečně podporují vypisování těch projektových zakázek v tomhle režimu BIM? Je jich dost? Já myslím, že oni jsou taky svázáni určitými pravidly, které musí dodržovat. To znamená, že určitě by také chtěli, aby se to někam posouvalo dál, ale mají v podstatě i svoje rámcové nějaké prostě řekněme mantinely, kam za které jít nemůžou, ať už jsou to finanční, anebo jsou to řekněme nějaké politické, když to přeženu. Takže chuť tam je, jen bohužel jsou svázaní. Oni si taky musí obhájit každou korunu, kterou vydají za ten projekt. Vlastně shodli jsme se na tom, že ten projekt nějakým způsobem to prodraží, tu projektovou přípravu, nejspíš to prodraží i tu realizaci svým způsobem, minimálně teď zpočátku. A ti investoři v podstatě se taky někomu zpovídají a musí opravdu rozhodovat, jestli ty náklady využitý jsou správně nebo ne. Protože já, když to otočím k nám do firmy, tak já se tam vlastně zpovídám vedení firmy, představenstvu a pokud oni jsou nakloněni, je to fajn. Ale u těch zadavatelů, ve chvíli, kdy oni se zpovídají zřizovatelům, což jsou potom už politici, kteří se jim každou chvíli změní, tak tam jim to potom nezávidím. Ještě mě napadá jedna věc. Z toho, co se tady říkáme, tak nějak vyplývá, že aby ten BIM fungoval, tak je naprosto nezbytné, aby spolu všichni jaksi dokonale komunikovali. A z mých zkušeností s českým školstvím vyplývá, že my se učíme spíš ty hard skills, nikoli ty soft skills. Není pro budoucnost v tomhletom ohledu naprosto nezbytné, aby i ti inženýři měli kromě těch hard skills skutečně i ty softové schopnosti, komunikace. Jo. Tady se opět odkážu teda s dovolením na ten náš nový studijní program BIM Engineering, kdy jsme do toho právě i přesně z toho důvodu, co říkáte vy, včlenili samostatný předmět soft skills, aby právě ten budoucí BIM manažer nebo podobná pozice myslela i na přesně tohleto a dokázala to aplikovat v té profesi. Je ta komunikace z vašich zkušeností problém? Občas neumějí ti lidé komunikovat mezi sebou. A vlastně není naprosto důležité, aby vlastně v rámci toho BIMu komunikovali jedním jazykem, když to tak řeknu, aby si rozuměli? No důležité to je, samozřejmě. A co se týče té komunikace, je to zase člověk od člověka. My jako spíš narážíme na ten model, že ty jednotlivé strany spíš mám pocit, že spolu jako bojují v rámci těch zakázek, místo aby jako, protože oni mají jeden cíl, ale oni bojují o každou tu korunu, mi přijde všichni. Takže tam si myslím, že spíš je ten problém než té komunikaci. Ta komunikace, když se dobře nastaví, tak potom už funguje, ale myslím si, že v té vůbec primární filozofii toho zájmu, nebo respektive v tom nastavení, v tom mindsetu těch lidí, v tom si myslím, že je ten největší problém. Pardon. A ze strany toho zadavatele je taky důležité, musím říct asi ve vztahu k těm firmám, aby to i dobře zadali a uměli to popsat, protože ta komunikace potom je mnohem jednodušší, než když se něco hledá teprve v průběhu toho, tak i to nastavení těch základních pravidel té komunikace, v jakém třeba softwarovém prostředí budeme komunikovat,
jakých intervalech, co všechno tam budeme komunikovat. Správně si to nastavit na začátku může eliminovat zase spoustu případných jako problémů v průběhu, které se ladí za chodu a to právě může dělat ty nějaké komunikační problémy. A aby to nevyznívalo ta naše diskuze úplně trošku depresivně, lepší se ta situace v posledních letech v tomhle ohledu? Jo, jednoznačně. Ty firmy, i ty organizace na to postupně přecházejí, učí se to i třeba to, co jsem zrovna říkal, to zadávání a správné nastavení. Učí se to vzájemně, jak ti zadavatele, tak ti poskytovatele, dodavatele. A v tomhletom jako se to posouvá, řekl bych, jako kupředu i poměrně rychle. Nepomohla v tomhle ohledu paradoxně a v těch posledních letech i energetická krize, válka na Ukrajině, potažmo pandemie, které ukázaly, že jako digitalizace je naprosto nezbytná pro fungování firem. Určitě to mít mohlo vliv. A ještě si říkám, často se mluví o udržitelnosti v poslední době. Nemůže být BIM i v tomhletom ohledu vlastně přínosem, protože díky tomu obrovskému množství dat, které sbírá, vlastně ty stavby pak mohou být i v té fázi toho svého dalšího života po dokončení stavby udržitelnější. Určitě. No. Jako v podstatě potom stát může mít, když jako pohledu na nějaké utopie, digitálního vystavěného prostředí, v podstatě, že budeme mít digitální dvojče republiky, tak potom já jako stát můžu mít perfektní přehled o tom, v jaký stavbě je třeba uložený jaký materiál. Jo, a když to vemu do extrému, tak můžu vědět, že když někde zbourám dálnici, tak z toho materiálu vedle můžu postavit třeba přehradu. A můžu už potom plánovat, ale tohle je jako samozřejmě extrémní pohled, jo, ale můžu potom takhle plánovat, ale myslím si, že ty informace o těch materiálech, který se v tuhletu chvíli ztrácí, tak že tam jako výraznou roli hrajou, protože ve chvíli, když já se teď rozhodnu demolovat budovu, tak než vůbec s tou demolicí můžu začít, tak já musím provést nějaký sondy a vůbec zjistit, z čeho ta budova je zhotovená. To by v podstatě ideální aplikace metody BIM, hlavně potom pro správu té budovy, tohle měla odstranit, protože budu mít informace aktuální. Mluvili jsme o tom, že tady sice chybí nějaký tlak ze shora, zákonný tlak, ale zároveň není ten BIM vlastně tak dobrá věc, že by i bez toho zákonného tlaku ty firmy ho měly chtít a není to vlastně, mobilní telefony taky nemusíme mít všichni ze zákona, vlastně všichni je máme, protože jsou prostě skvělým nástrojem. Není to tak, že ta BIM metodika se prosadí stejně jako mobilní telefony? A za jak dlouho? Ale ono to tak v podstatě je, protože i ta zákonná povinnost žádná není aktuálně a spousta těch firm na to dobrovolně najelo, byť teda i trošku tím prvním termínem té povinnosti se na to nastartovala, jak říká paní Gottwaldová, ale ty komerční firmy a i další vlastně sektory stavebnictví tak na to najeli dobrovolně, protože jim to smysl dává. A tak, jak tady padlo, přechod z rýsovacího prkna na CAD softwary, tak to byl obrovský chod a stejně se na to přešlo, protože to do budoucna smysl dávalo a tam povinnost nebyla, jenom trhu. Jak vidíte budoucnost BIMu v Česku? Určitě bude, ať už ten tlak bude sílit nebo nebude. Ono v každém případě legislativní rámec potřebujeme, protože potřebujeme vědět, v jakých mezích se máme pohybovat. Takže já si myslím, že zákon o BIM jako je důležitý, aby byl co nejdříve určitě. A myslím si, že je to v podstatě věc, která nás nemine a pokud se jí nebudeme věnovat, tak nás to stejně jednou dožene. A z toho, co jsme si tady všechno řekli, mně tak nějak vyplývá, že BIM není cíl, je to jenom nástroj, jak toho cíle dosáhnout. Tak já nám všem přeju, aby se státní správa i soukromá sféra tenhle nástroj naučila používat a využívat co nejlépe a třeba se tu za pár let, a možná třeba i dřív potkáme a výstup z té diskuze bude poněkud optimističtější než dnes. Já moc děkuju divákům, děkuju milým hostům a někdy zase naslyšenou. Mějte se krásně. Děkujeme.